Přítomnělý neboli Before Foreigners, tak se jmenuje nový seriál HBO, který můžete vidět jak běžně na té stanici, tak samozřejmě taky na službě HBO Go. Asi už jste si všimli, že na tomto kanále se věnujeme převážně americké seriálové tvorbě, protože co si budeme namlouvat, ta evropská ve většině případů bohužel zas tak moc za to Nestojí. E, nicméně, minimálně společnost HBO Europe se v poslední době snaží přinést e, zajímavé seriálové projekty i tady na starém kontinentě. Určitě jste slyšeli minimálně třeba o české pustině, která stála e, za pozornost, pro změnu třeba zase Netflix e, přinesl německý Dark. E, to je všechno žánrová tvorba, která je dobře natočená. A do této sady zajímavých žánrových seriálů se teď zařadili právě i Before neboli zpřítomnělí, kteří k nám přicházejí až z dalekého severského Norska. Tenhle ten seriál má docela zábavnou science fiction zápletku nebo takové zábavné science fiction pozadí, kdy se v současném Norsku začínají z ničeho nic bez nějakého zjevného vysvětlení, objevovat lidé z historie. Objevují se lidé z Praviku, potom z vikingské doby a následně taky z 19. století. tí lidé samozřejmě naprosto netuší, jak funguje ta současná společnost. Snaží se do ní nějakým způsobem Načlenit. Vláda jim k tomu pomáhá, ostatní lidé ze současnosti se s tím musí nějakým způsobem vypořádat. Vlastně ten celý seriál takovou určitou ale alegorií na problematiku migrace a taky s tím, jak se s tou situací vypořádávají jak migranti, tak současní obyvatele, tak úřady. Všechno tohleto zábavné science fiction pozadí, ale samozřejmě jenom pozadí. V centru pozornosti jsou potom jednotlivé charaktery a jejich detektivní vyšetřování. Tenhle ten seriál je totiž detektivka a sledujeme tady detektiva ze současnosti a první vlastně vikingskou válečnici, která byla přijatá po několika letech tréninku do současného policejního sboru a pomáhá tomu současnému vyšetřovateli s případem, do kterého jsou zapleteni právě lidé, kteří cestovali v čase. E, po celou dobu je tam zábavný ten, ten kontrast těch dvou postav, kdy ona samozřejmě e, neustále, e, neustále, se chová do určité míry e, jako žena od někud z nějakého toho devátého, desátého století. E, každou chvíli by s chutí nejradši se chápala sekiry, e, je taková sexuálně otevřená, medovinu pije o, po obrovských, e, obrovských nějakých e, rozích, stejně jako bajní vikingové, je otevřená prostor řeká, on se s tím nějakým způsobem musí vypořádat. Navzájem se samozřejmě v tom nejlepším slova smyslu podporují, ovlivňují, učí se spolu žít a tak dále. Všechny ty epizody jsou protkané drobnými situacemi, kdy ten starý svět se střetává s tím současným a díky tomu ta detektivka je nenapínavá, ale taky neskutečným způsobem zábavná. Často to sklouzává až k vyloženě černému humoru. A pokud Máte chuť na nějaký netradiční science fiction koncept, rozhodně se nenechte odradit tou norštinou. Ty tulky jsou k tomu na tom HBO úplně v pohodě, takže dopřejte si, eh, dopřejte si zpřítomnělé, podle mě to stojí za to. Ode mě to v tuhle chvíli všechno, vy nám dejte vědět, jestli už nás zpřítomnělé taky koukáte a jestli vás to taky tak moc baví. Sdílejte nás, lajkujte nás a dávejte nám odběr. Brzy se vám přihlásíme s nějakým dalším videem. Čau.